Já řeknu několik úvodních poznámek a bude pokračovat náš tiskový mluvčí s podrobnějším usnesením z dnešní výkonné rady. Já musím začít na zcela osobní notu a tou sice je dnešní večerní televizní zpravodajství v televizi Nova, které proneslo neuvěřitelnou nehoráznost a které hovořilo o nějaké mé vile ve Švýcarsku, jejíž klíče údajně od koho si obdržela moje žena. Já to považuji skutečně za vyvrcholení dlouhodobé opakované trvající kampaně a já se s tím nehodlám směřovat. Já už jsem několikrát hrozil tím, že podám trestní oznámení. Tentokrát to udělám a budu žádat velmi vysokou částku, kterou automaticky po jejím získání věnuji na povodňové konto. Já to považuji za neuvěřitelnou nehoráznost a prostě ta směsice pravd, polopravd, nepravd, úplných nesmyslů a podobně, která vytváří zdání dnešního politického klimatu v této zemi, je věc nepřijatelná a pro mě teda opravdu zásadním způsobem. Já upozorňuji každého, že máme třípokojový byt tady v Praze v Kobylisích. Takže opakuji znova, že to považuji za neuvěřitelnou nehoráznost.